Jak ses vyspala, ne? Nakonec spontánně bereme 15. Jdeme se tradičně najíst na naši oblíbenou benzínku. Vece? Takže už nejsi jenom ajťák a mechanik, a teď jsi aj dokonce prodavač. Ten klacek je prostě klacek. Tak. Proto je přední nárazník toto zkusky tam. Co na to chcete říct špatné? Většinou to budává nějakou holcesku nebo nějakou holku k tomu na sanečku spolivce, ale... Čus, vítám tě u nového videa. Je dost brzo ráno a my se balíme na Prakar Festival a ty jedy s náma, takže jdeme vyvést auta ven z garáže a vyrážíme všichni společně do Prahy na Prakar Festival 2023. Máme tu i kluky z Race Shopu, čau kluci! Kluci jedou s náma, berou dodávku, my tam máme teďka společný stan a takovou společnou zónu, takže kluci nakladají Izumy a my bereme auta, dodávku a všichni společně vyrážíme. Jak ses vyspala, ne? Moc ne? Ne, tak bychom přijeli kolem půl jedné nebo tak nějak. Kamo, víš co je sranda? Já jsem tady ještě hodinu a půl dělal prezentaci pro Pandu. Ježišmarja. Nakonec spontánně bere mi 15, za což jsem rád. A de facto na ní nebyla žádná práce, což je úplně skvělé. Vlastně minimální. Objednají se ramena, přehodil se akorát volán a máme na to nějaké věci už objednané, ale chceme ji tam prostě vzít, protože kámoš tam bere taky 15 a vlastně jsme jenom přilepili samolepky de facto, předělali se ramena a trošku se upravil pár věcí a jede se. Dali jsme tam i samolepku od kluku, protože tohle auto teďka vypadá tak, jak ho dělali oni, takže jsme je tady pěkně dali na to. Jistě je tam potom necháme. Ono de facto ta 15 je sériová, jsou tam vlastně jenom kola, volant a podvozek. Nic víc tam není, což je halus. A vypadá to krásně, mně se to brutálně líbí. Je to top. Hlavně sériové auto. Sériové auto, jenom na to vypneš kola, podvozek, doděláš si pár detailů a je to ready. No nic, jdem to vyvést a jedem. Video, chtěl bych ti představit portál Car Vertical, protože pokud právě ty scháníš své auto, anebo máš už své auto a zajímá tě jeho historie, tak rozhodně tenhle portál vyzkoušej, protože díky Car Vertical se dozvíš spoustu důležitých informací, jako je počet na těch kilometrů, jestli auto bylo v půjčovně, jestli není hledané, jestli tam je STK, jestli tam je pojistka, jestli bylo bourané, kolik majitelů mělo, odkud je dovezené a spoustu dalších informací. Takže pokud chceš, hledáš svoje auto nebo tě zajímá historie tvého auta, nabíhej na link pod tímhle videem, anebo zadevej tenhle kód a získej ověření svého auta na Car Vertical se slevou i ty. Marianek si tankuje povoz. Čau Marianko. Co tam liješ? Stok tam benzín? Tak jako říkal jsem si, že tomu dopřeju. Jako, kdybys dal benzín, tak by to jelo líp, jsem slyšel. No, jako jo, asi jo. Kluci z Race Shopu, tady jsou kluci z Race Shopu, mají za sebou zapojený hangar. Kluci jsou tady schovaní. Nazdar! Ahoj. Čaute. Čauko. Ako se cítíte po včerejšku? Dobré? Bylo to dobré. Doufám, že zůstanete ještě o den díl. A vlastně Filip má na starosti většinu těch dílů, co jsou na Izumi. Proto i Izumi bereme, protože tam chceme vystavit, se na ní můžete podívat, než ji někomu předáme. Ty si vidíš poprvé na život, co na ní říkáš? Ano, vyzerá super, ten pole je brutální. Líbí se ti to? Tak, právě jsme dorazili na benzínku a jdeme se tradičně najíst na naši oblíbenou benzínku. Jinak musíme ten předek zhodit, to je furt v setupu na odtahovku. Tady to potom smotáme na Prakar Festivalu. Kam? Kde to toho natoč? Nemá jídlo. Až tady pojedete, dejte si okurkový salát. Takže klasicky jsme tady přijeli. Klasicky jsme nestíhali, protože jsem přijel o hodinu a půl. Později, teďka vybalujem, takže já ti ukážu, jak to teďka zhruba vypadá a asi radši neukážu, protože to jako
Je to tak po výbuchu? Takže ti toto ukážu, až to bude dodělané. Každopádně máme tady 15, máme tady Izumi. Jak se vám to líbí, kluci? Tu? What? Bro, what are you talking about, man? Jak se vám to líbí? Dobré, ne? Jsem říkal, že řekně se, já už chci domů. Já bych chtěl na jídlo. No, na jídlo, na pitičko. Tak, půjdeme si teďka ukázat, už to skoro vypadá úplně ve finále. Máme vytáhlo super, protože s ní jdem na hotel, protože je nás 8 a nezvládnu, že se vlez do jednoho auta. Tady budeme mít kola, tam jsou volanty. Tady kluci montují ještě sedačky, budeme mít tady na vyzkoušení, že si můžete vyzkoušet, nebo se sednete a vyzkoušíte si, jaká sedačka vám sedí, což je za mě mega super. Tady máme Izumi, WC, musíme to odvést. Si myslím, že už to začíná vypadat docela cool. Tady máme 15, Izumi, tam bude Supra a ještě další 15. Kam možná dovezl tu, co jsme s ním byli kupovat vlastně. Určitě ji znáte, je to Spec S, ale je krásná, jakože tahle je fakt vyladěna úplně do detailu. Jsem ji dostal na starost. OK. Zítra se tu projdeme, tady spousta zajímavých aut, tady máme Instagram. No a takhle to tu vypadá. Máme takovouhle obrovitanskou zónu v téhle hale. Dobré ráno. Vyrážíme na Praka Festival. My jedeme dřív, druhá parta jde později, protože máme Supru, museli jdeme si zavést, umít, protože je brutálně zašpiněna. Takže jsme si mohli se trošku přistat. Nevidím. Dobré ráno. Je dobré ráno, ne? Není dobré? Ptal jsem včera Luky, hej, 7:10, jdu dole. Kdo zaspal? Já. A to je podle mě poprvé v životě, kámo. Luky mě budil, normálně mě Luky budil. Je, už nám jde Supra, jsem zvědavý, jestli vyjedem, snad jo. Dobré mít spolujezdce v pravostrance, protože nastanou třeba situace jako je tato. A? Tak není třeba mít spolujezdce v dnešním 21. století. Jako měl jsem dost strach, že nevyjedem. Taky se rádi díváte do zrcadla, když tam jedete s vaším autem. Já to úplně miluji. Takže, jsme na cestě na Praka Festival. Víš, jak to jde? Co to je 46? Pojďme si prožít. Proč se pojďme probrat tohle téma? 46 se zazimovala a připravuje se na příští sezónu. OK. Ale musíš říct, jaké autobonu se zazimovala. No, protože chci jít pár změn, úprav. Body kit. Bodykit, protože přední nárazník to trošku schytal. No, ale spíš mě trápí tohle momentálně, nějak zašel našel klepa, nějak mě brzdí něco a možná tam není volej, takže doufám, že dojedu posledních 500 metrů a nezadřu to. Protože to auto není moje, mohu půjčený ve práci. V trojíme práchu? Vidíš, jo, klepe. Ne, to tak, ne, fakt ne, to je normální, že díravý vejfuk, to už je jako normální, ale... Takže, dostal jsem teďka dvě autíčka a ty si říkáš, že jsi dělal kompletně celé ručně. No, jako jsou to modely, lepil jsem je, lakoval jsem je, není to úplně profi práce, ale chtěl jsem ti je předat. Tvoje to má nápravy, nabarvené všecko. No, lepíš dílek po dílku. Je ručně děláme. Ty jsi král. Ne s tvým odstínem, ale originál, nebo možná vlastně s tvým. Upřímně se mi vyzdobí ta Supra, protože má bodykit a věci na sobě. A tohle je štok jakoby, že jo, ale tohle vypadá brutálně dobře. To je masakr. Jo, ale zase to skále tady moc tým. Je, děkuju moc.
nemají zač. Já jsem rád, že jsem to mohl předat. Chceš si vybrat nějaké věci k nám našel? Takže konečně jsme si našli čas, klasicky to bylo, děláme na poslední chvíli, protože jakože letos to bylo fakt hardcore. Já jsem se bál, že tady v té zadní hale v sedmičce to bude takhle slabší, ale je to úplně normální. Včera to byl extrém, vás tady bylo, nevím kolik, 200 třeba lidí, 300, úplně masakr. My se teďka konečně půjdeme podívat, jak to tady celkově vypadá, ukážeme vám naši zónu ještě jednou. Tady máme 15, tady máme Izumi. Tady mají kluci vystavené věci, tady máme Xbox, kluci tady hrajou Forzu. Tady máme shop, máme to na plus s klukama, ahoj. Máme to na plus s klukama z Race Shopu, které máme tady. A by the way, dneska, no tenhle víkend, poprvé prodává Hana kluci. Jak vás to baví? Mariana to moc nebaví, ale mě to celkem bavilo. Fakt? Jo, mě to nevadí. Takže už nejsi jenom ajťák a mechanik, a teď už jsi aj dokonce prodavač. Ty vole, husté, ne? Dobře. Tady máme kluky z Race Shopu. Čau kluci. Ahoj. Jak se vám to líbí? Super, lidé jsou úplně úžasné akce, je podle mě a pečka. Takže spokojení? Jo? Tak jo. My se jdeme teďka pát tady do hal, uvidíme, ale já jsem říkal, že včera tady byl úplný masakr. Že to byl fakt hrot. Nedalo, no, to bylo úplně boží. Jinak kluci vám tu rozdávají dárky, mají tady vystavené věci. Tady mají krásný volant NRG. Mám i v 15, vám ještě potom ukážu, jak pojedem domů. Mám takový s full printem, s takovýma kytičkama, je mega. Co všechno Filos nabízíte na Race Shopu z takových volantů a takových věcí? Máte toho spoustu totiž těch brandů, že? Různé značky, typy, modely a různé. Mně se líbí tady ten. Ten je krásný. Ten je krásný. Kluci mají vlastně svoji značku Races, to určitě všichni znáte. Filos, jaké jsou nejpopulárnější? Asi ty klasiky, že tady takovéhle? Klasika určitě, 90 osadění, já jsem již to neprodávám. 90 se prodává nejvíc? Jak to, nevíš? Většinou se dávají do Bavoráku a podobných, ale... OK. NRG je taková hodně stylovka, že? Je. Ale je to dražší, bohužel. Je to dražší, tak začíná si platit. No. Ale zase na druhou stranu, já si pamatuju, když začaly volanty Races, tak byly jakoby z tenčího plechu a všecko, a vy na to makáte, aby to bylo furt lepší a lepší, což mě baví. Protože tohle už je fakt jako bytelný volant, který podle mě je úplně skvělý za tu cenu. No, snažíme se posouvat stále dělat. Když se nakonec porovnáš Racy za Sparko, tak tam není až takový rozdíl, že? Dělné, ale cenovo jsou úplně geniální. Yes. Co tu máte ještě všecko? Snažili jsme se vybrat také nejzajímavější produkty. Máme tu brzdy, turbo. Hej, musím ukázat. No? Tady ty boty jsme objevili teprve teď. Yes. A to se mi líbí. Yes. My feel. Jo, my feel? Počkej, to jsou na ježdění? No, ano, jasné, jako když tu máš feel a štítok. No? Ty kokos, co to tam je? Máš iba jednu. To ne, to stačí. Raidové kity, ramena, odklony, hydra. Náš favorit samozřejmě, IRPčko. Tady mají kluci teďka s Filou, jsme se o tom bavili. Tak tohle je zlatá střední třída. Je dost podobná jakoby systému IRP hydry. OK. Tohle je to je reverzní, takže to jako nejde poznat. Ale tady normálně ta klasická. Už to vidím. Mhm. A má ten správný váleček, okay. Který vlastně nahradí, dalo by se říct IRP hydru, ale IRP, ale tohle je za přirozenější. Co tam je dal? Tady mají náby. Jo? Yes, ta bílá je krásná. Jo. No je tu toho spousta. Je tu toho spousta a vás je tu spousta. Takže my se teďka balíme a odcházíme do další halu. Jak se vám to kluci líbí? To je úplně úžasný. Jo, líbí podpisy. Se vám to? Jo. To je dobře. Auta, podpisy. To je dobře, tak užívejte. Taky. Čus. Čau, Lukis. Ahoj. Tohle je ten klučina, co mi udělal ty auta, které jsou topu. Děkuju moc. Užívej a na děkuju další moc. Akci vymyslím další. Dobře, budu se těšit. Ahoj. Čau, ahojte. Čau. Ahoj. Můžeme se s tebou rychle vyfotit? Tak pojďte. Tak jo. Budeme u toho ve vlogu, chceš? Dobře, super. Yes. Moc. Dobrý, mějte se kluci, ahoj. Užijte jaký poprosím, prosím. Tak pojď honem. Tak, tady máme Supru v takovém světelném rámu od kluku z True Lights. Máme i Izumi vlastně v tom světelném rámu, ale ta bílá je za mě tisíckrát lepší. Tady máme S15, určitě ji všichni znáte. Ahoj, jak to jezdí? Spokojený? Já jsem slyšel, že ji prodáš.
No, no, řekl jsi, že ji prodáš. Možná, pokud... No, tak, ne, to je, ne, to je podání ruky na to, že ji prodá. Jo, takhle. Tak to by si měl podat zanem. Říkali jsme, že vlastně, když jsme ji kupovali, tuhleto, takže ji možná začneme stavět, jenomže ona je fakt jako hezká. Ne, kamo, takže... to je šrot. To je úplně, že to je šrot. To bys ne, měl, kamo, to neprodá, ne, to je pěkné, to bys měl, pěkné. Je pěkná, ale stavět chceme pořád, takže vlastně takový trošku lík, bude se stavět jiná, už je koupená jiná, yes. No, až se postaví, tak tahle půjde do světa. Domluveno, to se mi líbí. Tyba, to není vůbec špatné. A to je nějaký aftermarket, že? Oh yeah, ty vole, to není vůbec špatné. Já potřebuji na svoji nové, protože já mám prasklé. A ty staré jsi s nima dělal co? Mám je, s starýma není nic. A nechceš mi je prodat? Chceš. Jo? Jo. Tak jo, to vymyslíme. Tohle je cool, my se jdeme dál. Takže pro světla, a světla co, ty mi pošleš? Nebo jak to uděláme, nebo se stále? Ne, ale ne, já ne, já jsem... za tebe v listopadu. Ty přijedeš tímhle a natočíme dvě silvinky. Pěst na to. Tak jo. OK. Domluveno, zatím čus. Dopředu vám řeknu jednu věc. Nemůžem to procházet všechno, to nezvládám. A říkat o všech autech, protože je tady asi 5 hal úplně narvaných autama. Takže půjdeme do haly, řekneme si, co v ní je, a vybereme třeba 3-4 kousky. Takže teďka jsme v hale 7, je tady vyloženě tuningová scéna. Já neříkám, že je to nejhezčí auto tady v hale, ale já brutálně cením to úsilí, které do toho pan majitel dal, on tu dokonce je. A je to tohle auto. Já vím, že se vám to spoustě lidem nebude líbit, ale já brutálně cením to, že ty vole do toho dal podle mě úplně kripl času a nesmysl peněz. Tady se nám jedou RC závody, je tady světová špička, jsou tady týpci z Japonska, už je vyhlášení teďka, ale je to masakr. Oni tam mají vzadu své depa, nebo se tam rozkládají auta, všechno si štelujou, tady máme týpky z Japonska a jela se tady jakoby hodně, hodně vysoká úroveň. Jako další auto za mě je Johnny Hockey 86, je to auto baví, má to pěkné, má tam vychytané světla, protože Johnny si je stavěl. Jediná nevýhoda za mě, automat, Johnny to, ty to víš, ale že to je špatně, ale jinak je to auto cool, mi to mega baví. On si na tom hlavně fakt dělá spoustu věcí, fakt těch světelných a tak všecko sám, má tam i takové to nebe duhové a všecko. GT86 je fajn, jediná škoda, že nemá motor prostě, no. To je fakt slabé. Ale prý však jsme byli vlastně na Slovensku a Ferrari tam měl kompresor. A to už by jako jo, necelých 300 koní. To myslím, že je fajn. Za mě top auto. Tohle je hale samozřejmě. Je tamhle super. Jako, já musím si znat, že mně se Supra ze začátku nelíbila. Bylo kolem toho samozřejmě spoustu spekulací a hejtů a věcí. Ale když se na to podíváte, mně se to mega líbí. Samozřejmě podle mě problém bude, že tato bude v automatu na 99%. Ten klacek je prostě klacek. Tak. Co si budem? Právě teď cházíme do haly 5, která je plná aut, kterým jsem poslední dobu začal docela vzhlížet. Je to tady plné Porsche. Které se líbí nejvíc tobě? To by samozřejmě baví. Tohle, že? Tohle. To Porsche má takový vibe, to je neskutečné. Jednou přijde čas i na Porsche. Je to tak a už to nejde odvrátit. A samozřejmě potom, byť samozřejmě ano, červená je Ferrari, tak mě se třeba brutálně líbí červené Porsche. To je fakt krásné. Tohle je asi z téhle haly, potom jsou tu nějaké veterány, potom tu máme nějaké okruhovky, ale ještě bych možná vypíchl tohle. To si myslím, že stojí za zmínku. Já vím, že to je staré auto, a ten design je prostě strašně nadčasový. Mně se to strašně líbí. Samozřejmě to světlo uprostřed, to je úplně top. Tak rozšířuje a potom se zase zmenšuje. I ty nádechy vzadu, to je úplně cool. Teďka jsme přišli do pavilonu veterány. Areli. Já si myslím, že lidi a piloti, co řídí tyhle auta, byli jako opravdoví řidiči, kámo. Protože tohle je vyloženě 4 kola, ty vole, převodovka, motor, volant a ty. Které se ti líbí dál tady vzadě, Hane? Já si myslím, že vím, co řekneš, ale... Já chci říct, ty chceš 2002 turbo. Fakt? Samozřejmě. Kdyby bylo na silnici, bych asi radši, protože to je totální jako rare auto. Ale i tak se mi líbí, prostě ty tvary tam byla rád. Ale samozřejmě ano, jeho prochyt proti chyce, Audi Quattro. Co na to chcete říct špatného? Řekněte mi, co na to chcete říct špatného. To je mazec. Týpek to měl vnitře a startoval to. To bylo masakr, co to dělalo za zvuky. To bylo neskutečné.
toho šel totální strach. Jakože tohle kámo mít, ty vole, tak já nevím. Já prostě chodím do garáže a dělám tam, to leštím ze všech stran. Jako fakt tohle je krásný. Tu páku. Ale ten kokpit prostě to vypadá jak ty vole z nějaké stíhačky, to je úplně masakr. Jakože tohle je prostě... Dívej, to co si nikdy nevšiml. Tady náfuk. Yes. Na řidiče. Na tohle nemůžete říct prostě ani plus slova. I ten, co vymýšlel ten body kit, kámo, to je prostě... Úplně jak to vidíš, sazené to maličké auto a je to roztažené do boku, to je úplně skvělé. Paráda! Haló! Tohle potřebuji na Golfa. 14. To zajímalo mě, jestli to má nějaký efekt. Ty driktíře. Jsou dva okapy svařené v jeden. A vypadá to zajímavě, ale mně se to neví. A ty seš kdo? Já jsem tady takový lowlife. Be lucky. Čau Karle, jak se máš? Líbí se mi tady moc. Je to hrozně fajn, hrozně moc lidí bylo. Brutálně. Jo, ale můžu mluvit skoro už. To je dobře. To znamená, že to tady bylo fajn. Nebylo to dobře. Tohle je ten Yaris, co chceš dovést v zimě? Je to si zničím aspoň. Tak jo. Karle totiž říkal, že přiveze tohle Yarise a budeme jezdit. Co to máš dál? Pojď nám toto rychle ukázat. Co to máš ještě? To je rekordní auto. V čem je rekordní? To je nejrychlejší auto v Mostě na okruhu se sedmýma gumama, sériový auto. Okay. Za ruce. Okay, a to je jakoby váma upravované? Jo, to je náš kit docelek. Okay. Tohle je úplně nové? Jo, to je taková mňovka. A to je co, jestli nám můžeš říct? To je 992 GT3 RS. Okay. Jedno ze 6 nebo ze 7 kusů. To vypadá brutálně. Má obrovský kufr, kdybyste ho chtěli vidět. Ukaž tady motor. Jo, to motor. Ne, ne, kufr ti ukážu. Ne, motor, tady nám ukáž motor. To je velice praktické vozidlo. Kdybyste chtěli naložit třeba úplné hovno, tak si ho to můžete naložit. Má to uložený prostor. Přihrádce, spolujezdce. A v tom uloženém prostoru je náhradí a manuál. Kůl nebo kámoši, tak nemáš nic. Tak helma lepší než holka. Já si myslím, že tohle auto je jako lepší. A tohle se má skvěle. Ale všichni víme, že děláš Porsche, ale co tady dělá Lamborghini? On tady kámoš zaparkoval a už nemohu jet potom, to je zůstalo. To je masakr ale kámo, to je fakt hustá. Kolik je takových kusů v Česku? Pojďme se na to pát. Kolik je tam? Kolik je s tím jenom? To je úlet kámo. Kolik je víc než MS, ty vole, to a každý víc. Ale Advantage asi... Tak to nic, to ne to oč, to nic. Ne, to je masakr. Máme k tomu nějakou specifikaci lehkou? Tomuhle. Je to Volkswagen. Je v tom motor z Volkswagenu, nesedí válcovej. Ale tak 640 koní, že nesedí válec a specifikaci to má individuálně, to komplet vlastně. Většinou k tomu dávají nějakou holstesku nebo nějakou holku k tomu na sedačku spoluvězce, ale... No nic, my asi budeme pokračovat, tady to hostne. Ne to v pohodě, ne to úplně akorát. Paráda, děkujem. Mějte se, zatím. Jsem ten bavorák. Jako tohle, kámo, ale počkej, Míšo, pojď sem. Kam a pojď si z mého pohledu. Strašně. Jako tohle je fakt hardcore. Kdyby se tam lehlo, tak je to podle mě přes tohle. Jo. Jako tohle je husté. Ukáčím do další haly. Je to krásný. Máme tu od Dana Hanuše auto ještě. Zase jedno z mála aut. Kola, hodíš to o zem, krásné. Je to krásné. Pukněte. A ta hnědá mě baví. Jo, hnědá je super, no a v tomhle se takhle to parádí. Tak, právě teďka vcházíme do hlavní tuningové haly. Já chci tohle. Tady je. Ahoj. Čau. Jak se daří? Dobrý. Akorát jsem říkal, že točíš taky na YouTube. Točím, no. A ty máš tuhle 32? Jo. A co máš ještě? Mám ještě Subaru, MK4. OK. Doma RS5, to teďka prodávám a přemýšlím se novýho. Já potřebuji jednu věc, já jsem viděl tvoje video. A já potřebuji se na to aktivní vypunat. To je smůla, že jsem to prodal kamarádu. Ty vole, já jsem to viděl. No má prostě aktivní lízátko, to zmáčkne to v interiéru a ono vyjede spod nárazníku. Hej, to je největší porno, já to potřebuju. Kdy jsi to sehnal? Já jsem to měl na svém autě. Hele, já jsem měl evropskou specifikaci. Já jsem to měl tak narvaný, že jsem to měl normálně Xenony. Ten střík na Xenony. Jsem tam měl takový ty beraní rohy prostě. Okej.
Mám výřev sedaček. A nechce to kamoš prodat? Jenom ty tlačítka na výřev sedaček, tak to se prodává asi za 1000 euro. Jenom za ty tlačítka. A nechce to, kamoš prodat to aktivní lipo? Pochybuju, jako Vítek je taky blázen. Já to chce mít úplně vymazlený. Já uvažuji, co s tím spotkem, ale když jsem to viděl, říkám, to je hrot. Máš ty Nuska je teďka, jo? Tady mám Nuska. Pokud chcete, rozhodně tedy ho sledujte na YouTube. Tady máte jeho YouTube, určitě ho sledujte. Má taky fajn zajímavou tvorbu a točí japonské auta. Díky moc, že jsme tě mohli. Díky. Opatruj se. Mějte se, čau. Jo, čau. Já tohle mám nejradši, kámo. Já tady se rozplývám, víš. No a my jsme se rozplývali nad tvojím, kámo, protože máš to. Mega se nám to líbí. Tohle je Dan Hanuš. Tím hnědým Porsche, teda Škodou, Seat, Leon, to je jedno, co si představíte. Ne, máš to fakt mega pěkné, že? Ten interiér je hustý. Je to taková neobvyklá. Brutálně. A prostě já jsem říkal, víš co, hodí s tím ozem, ty vole, je to krásné auto. A co plánuješ ještě za auta? Hele, teď tam mám 124. Jsem tam jako si to, že jsem potřeba, tady nejsou třeba klasický auta. Nejsou, no, já jsem si všiml, že nejsou. Je to takový, ne to, co by se mi líbilo, takže jsem chtěl jít tady tou cestou a jsem nechtěl Volkswagen, takže... OK, musíme utíkat, jo, protože, vole, zase se stane klasika, že nám odvezou všechny auta a my nebudeme mít to točit, takže jdem točit. Dej se, čau. Jak se to máš? Dobře, ale teď právě možná půjdeme na to pohledu. Tak musí počkat, nevím, musí počkat. No. Prostě točíme teďka video, tak musí počkat. Ale dobrý, neděle lepší. Jako ta sobota byla hodně náročná. Jako bylo vás tu fakt hodně. Mě dneska každý říká, ty vypadáš, ty jsi ty vole, tady byl dlouho, veď. Já říkám, jsi šel vždy spát, ty vole. Já jsem se vyspal úplně nejlíp, ale stejně ty vole, druhý ty vole, takový z toho je tady. Bylo to náročné, ale bylo to fajn. Je to super, dobrý. Utíkej, vidíme se. Ahoj, akorát to chytil. Každopádně teďka jsme v Lover United zóně. Je tady spousta krásných složených aut. Marek to zase vychytal úplně do detailu. Takže jdem se podívat tady. Co na to říkáš, Hane? To mi se strašně líbí. To je masakr, že? Chtěl bych to moc. Tohle je pro mě nejkrásnější Skyline ever. Přímo tenhle kus. Jenom pro představu, tady jsou tak dva rodinné domy, si myslím. Nebo jeden. Spíš už v dnešní době jenom jeden. Tohle auto je kompletně stavěné v Japonsku a je to fakt husté. Hane, čeká nás tu ještě jedna hala. Je to hala 6 a je plná veteránů. Tak Hane, pojď do nás. Zatím nic? Zatím... Tohle není nic pro tebe, že? Ne. Dobře, tak pokračujeme dál. Jako, mně se líbí tady ta korvetka třeba. Stále ne. Ne? Ještě to není ono. Ne. Jako vím, že to není nějak jako dobré na řízení nebo tak něco, ale v garáži bych to asi chtěl mít. Co myslíš ty? Líbí se ti to? Je můj, no. To je tvůj? My právě uvažujeme... Takže se ti to musí líbit. Takže si to musí líbit. Ale my spíš uvažujeme, je to řidičsky dobré? Je to celý představený, je v tom hřebenový řízení, že to řídí jako normální auto. Ale není to prostě na sportovní jízdu. Ne. Nikdy nebylo, to auto prostě... No jasný. Není to vystužený nějak extra, prostě je to auto, no. Jasný. Ale krásné. Jo. Ale krásné, děkuji. Krásné je, a to si myslím, že i díky tomu jakoby ty dnešní Mustangy se prodávají. Tohle je tvoje? Ano. Yes. Tak jo, děkuji moc. Děkuji. Ahoj. Mějte se, čau. Co teď, Hane? Já to tam vidím, no. Já to tam vidím. Jako já si myslím, že by to mohlo být dost zajímavé. Jako není to ta, samozřejmě ta nejvyšší... Není, no. Ale... Je to škoda, ale i tak to musí být fajn. Ale já bych chtěl samozřejmě... A je tam druhý. Já bych chtěl klasickou, ve žluté barvě, kámo. Jo. Samozřejmě bavíme se o Lancia Delta Integrale Evo 2, za mě. What? Tak je to bude nebezpečné, jak svině, kámo. Viper byl vždycky ve hrách a ve všech věcech, kámo, úplně takový jako vyhrocený, víš co? Mně se to líbí. Já vím, že to není tak vyhypovaná verze jako
789, ale má to svoje. Je to taky zrušený. Zajímalo mě, jestli se to chová dost podobně jak třeba 7 nebo 8. Já jsem nikdy neřídil starší Eva, ale to jsem se bavil s kámošem a viděl jsem jako spolujezdec, tak on mi říkal, že to je ještě surovější. Takže víc zabavit. Já jsem taky zvědavý, takže pokud to je nějaký majitel třeba 6, klidně pište a my se za váma rádi stavíme. A my jsme přišli natočit video. Ale to je výzva, protože tím pádem přijedeš k nám na garáž a natočíme to tam? Rozhodně. Slibuješ? Slibuju. OK. My strašně dlouho řešíme, že bychom chtěli jezdit jakoby autíčko na ovládání. A jde to i na VR-ko? Jde to i na VR-ko normálně. Yes. Já mám VR-ko doma, takže to můžeme zkusit na tom. Já vás kámo maximálně podpořím, protože podle mě to bude husté. Zkusíme vymyslet na garáži. Mě zajímá, jestli budeš schopný jezdit prostě fakt jako dveře na dveře. Dej se. Fakt? Jo. Hane. Jo. Nic, co? No nic. Neukážeme vám to, ale na garáži. RVBčko. Kamu, to je hrot. Na čem jste uvažovali? Za tohle děkuju. Já vlastně tady ten bolík, že to bylo tady. Děkuju moc. Ahoj. Jsi pěkný. Pojď si válíme na točit outro. Nemá nic. Co mi to bereš? Já už jsem si to právě dal do kapsy. Je třeba říct jednu důležitou věc. To je poprvé, co jsme to stihli, než to všechno odjelo. Takže máte docela fajn video, si myslím. Teď už kamuze, samozřejmě všechno začíná odjíždět a my tím, že jsme točili video, tak tady máme úplně kompletně postavený stan a jdeme teprve uklízet. Takže děkujem, že jste se na toto video dokoukali. Děkujem všem, co jste za nama zastavili, protože vás bylo mega, mega nejvíc. A jo, včera to bylo tak hardcore. Já si myslím, že byl to zase trošičku něco jiného, na co jsme zvyklí, ale byl to fajn ten víkend, ne? Jo, super. Bylo to super. Jsem rád, že jsme se viděli tak na konci roku, protože žádná akce už další není. A vidíme se příští rok, takže mějte se hezky a zatím čau. Fucking